Vaše magnificence, paní prorektorko, spectabilis, pane děkane, honorabilis, paní promotorko, vážení hosté, vážení přítomní. Je pro mne velkou ctí, že mohu zahájit dnešní slavnostní shromáždění Farmaceutické fakulty Veterinární a farmaceutické univerzity Brno, na kterém budou i absolventi slavnostně promování magistry. It's a great honor to commence this ceremonial gathering of the Faculty of Pharmacy of the University of Veterinary and Pharmaceutical Sciences, Brno, where its graduates will be officially obtaining their master degrees. Promování absolventů farmaceutické fakulty se koná za účasti. The graduation ceremony of the graduates of the Faculty of Pharmacy will be held with the participation of její magnificence, prorektorky Veterinární a farmaceutické univerzity Brno, paní profesorky, doktorky Ivy Steinhauserové, kandidátky věd. Spectabilis, děkana Farmaceutické fakulty Veterinární a farmaceutické univerzity Brno, pana docenta, doktora Milana Žemličky, kandidáta věd. Honorabilis, proděkanky a promotorky, paní docentky, doktorky, inženýrky Radky Opatřilové, PhD. Jako hosté se našeho slavnostního shromáždění účastní. Our ceremonial gathering is also attended by these guests. Proděkan Fakulty veterinárního lékařství Veterinární a farmaceutické univerzity Brno, pan profesor dr. Vladimír Celer, PhD. Proděkanka Fakulty veterinární hygieny a ekologie Veterinární a farmaceutické univerzity Brno, paní docentka doktorka Vladimíra Pištěková, PhD. Předsedkyně Akademického senátu Farmaceutické fakulty Veterinární a farmaceutické univerzity Brno, paní docentka doktorka Ladislava Bertošová, PhD. Přednosta Ústavu technologie léků Farmaceutické fakulty Veterinární a farmaceutické univerzity Brno, pan docent doktor magistr David Vetchý, PhD. Koordinátorka studijního programu v anglickém jazyce Farmaceutické fakulty Veterinární a farmaceutické univerzity Brno, paní doktorka Marie Valentová, PhD. Dovoluji si všechny jmenované, dále naše absolventy a všechny přítomné, co nejsrdečněji přivítat na dnešní slavnostní promoci absolventů Farmaceutické fakulty Veterinární a farmaceutické univerzity Brno. All of you mentioned, as well as our graduates, and all those present at today's graduation ceremony of Faculty of Pharmacy of the University of Veterinary and Pharmaceutical Sciences Brno are cordially welcome. Vaše magnificence, paní prorektorko, spectabilis, pane děkane, honorabilis, paní promotorko, vážení hosté. Před vámi stojí absolventi farmaceutické fakulty, kteří úspěšně splnili všechny podmínky vysokoškolského vzdělání a k udělení titulu magistr. Standing before you are the graduates of the Faculty of Pharmacy who have successfully completed all conditions to achieve higher education and the master's degree. Vaše magnificence, paní prorektorko, spectabilis, pane děkane. Dovoluji si vám nyní tyto absolventy Farmaceutické fakulty Veterinární a farmaceutické univerzity Brno představit. Allow me to introduce these graduates of the Faculty of Pharmacy of the University of Veterinary and Pharmaceutical Sciences Brno. Prospěli s vyznamenáním. Alena Stránská, narozena v Olomouci. Lucie Valicová, rozená Vojnarová, narozena v Českém Těšíně. Prospěli. Anna Papcunová, narozena v Gilnici. Pavla Sobotková, narozena v Jihlavě. Hana Strachotová, narozena v Ostravě. Magistra Julie Svobodová, narozena v Jeseníku. Petra Šetejová, narozena v Ilavě.
Radka Ševelová, narozena v Kyjově. Jana Štěrbová, narozena v Ostravě. Sylvie Štolbová, narozena v Kyjově. Hana Švecová, narozena v Ostravě. Marie Švestková, narozena v Šumperku. Katarína Tabiová, narozena v Nových Zámcích. Pavlína Trnová, narozena v Pelhřimově. Michaela Turková, narozena v Bruntále. Tereza Týmová, narozena v Dačicích. Lenka Urbánková, narozena v Uherském Brodě. Michaela Urbášková, narozena v Bohumíně. Milan Vantuch, narozen ve Znojmě. Silvie Vašátová, narozena v Brandýse nad Labem Staré Boleslavi. Adéla Vlkovičová, narozena v Jilavě. Zuzana Žabková, narozena v Banské Bystrici. Čigozie Vivien, Ečimadu Okoli, born in Auka. Kyriaki Goniotakis, born in Chicago. Antonia Korifidu, born in Thessaloniki. Aristoteles Ktenas, born in Lefkosia. Stavrula Lampru, born in Paralimni. Olga Picilidu, born in Lefkosia. Žádám vás, spectabilis, pane děkane, abyste laskavě potvrdil, že představení absolventi splnili své povinnosti, jsou připraveni složit symbolický slib a přijmout z rukou honorabilis paní promotorky titul magister. I ask you, spectabilis, Mr. Dean, to confirm that the introduced graduates fulfilled their obligations, that they are ready to make a symbolic oath and to receive the master's degree from the hand of honorabilis, Mrs. Promoter. Vaše magnificence, paní prorektorko, honorabilis, paní promotorko, milí absolventi, vážení hosté. Děkuji úvodci panu doktoru Janu Šalounovi, PhD, za představení absolventů farmaceutické fakulty a s potěšením konstatuji, že s úspěchem ukončili studium a splnili všechny podmínky k udělení titulu magistra. Jsem přesvědčen, že Farmaceutická fakulta Veterinární a farmaceutické univerzity Brno přítomné absolventy plně připravila pro jejich vážené a odpovědné poslání zdravotnického odborníka. Z titulu funkce děkana Farmaceutické fakulty Veterinární a farmaceutické univerzity Brno potvrzuji splnění všech podmínek požadovaných k slavnostnímu promování zde přítomných absolventů Farmaceutické fakulty magistrem. Žádám vás proto, vaše magnificence, abyste v zastoupení rektora Veterinární a farmaceutické univerzity Brno vyslovila souhlas k vykonání slavnostního slibu absolventů, který je předpokladem, aby mohli z rukou honorabilis paní promotorky přijmout diplom magistra. Spectabilis, pane děkane, ráda přijímám vaše stvrzení a ujištění, že zde přítomní absolventi jsou zodpovědně připraveni pro povolání farmaceuta. K tomu, vážení absolventi, abyste mohli přijmout z rukou honorabilis paní promotorky diplom magistra, je třeba, abyste složili symbolický slib, kterým se zavážete, že po celý život budete ve své práci i jednání hodni tohoto akademického titulu. Proto v zastoupení rektora Veterinární a farmaceutické univerzity Brno vydávám souhlas k vykonání slavnostního slibu absolventů a poté k jejich promování magistrem. Spectabilis, Mr. Dean, I gladly accept your confirmation and assurance that the present graduates are properly prepared for the profession of pharmacist. Dear graduates, in order to obtain the master's degree from the hands of honorabilis Mrs. Promoter,
You need to take a symbolic oath promising to be worthy of this degree during your lifetime, both in your work and your conduct. Therefore, on behalf of the Rector of University of Veterinary and Pharmaceutical Sciences Brno, I agree with the performance of the ceremonial oath of the graduates and subsequently with their graduation as masters. Vážení absolventi, ukončili jste svá studia na Farmaceutické fakultě Veterinární a Farmaceutické univerzity Brno. Vykonali jste s úspěchem zkoušky předepsané pro získání vysokoškolského vzdělání a splnili jste podmínky pro získání titulu magistr. Žádáte nás, abychom vám dnes na tomto slavnostním shromáždění tento vážený titul udělili. K tomu je však třeba, abyste složili symbolický slib absolventa Farmaceutické fakulty. Dear graduates, you have completed your studies at the Faculty of Pharmacy at University of Veterinary and Pharmaceutical Science. You successfully completed all the examination required to obtain a higher education and have met the condition for obtaining a master's degree.